Volitel přenosu. A zase bude Matějovi. Volitel přenosu, mluvme na hlas a prosím novinář, tak taky otázky, pokud možno co nezřetelný. Ať to slyší i diváci, počítačům. Potom teda mám jiný hodziku, až budeme. Jo, jo, ale by to měl každou chvíli. Máš otázky chystané na Petra? Já jsem na něho aktuál, já tak myslím. Myslím, že můžu začít. Dobrý den, vítám vás na předzápasové tiskové konferenci Baníku Ostrava před utkáním se Zbrojovkou Brno. Vítám tady trenéra A týmu Petra Kuňku. Dobrý den. A hráče A týmu Martina Foltina. Dobrý den. Tato tisková konference je opět přinášena živě. Doufám, že se obejdeme bez technických problémů, které nás trápily trošku minule. A prosím přítomné novináře, aby začali pokládat své otázky. Prosím, pánové. Richard Šíma. Na pana Kuňku otázku. Zajímalo mě srovnání toho stavu mužstva před zápasem se Spartou a po něm. Nakolik se, zaznamenal, že se ten výsledek, jak si podepsal, na náladě, na bojovnosti zápasu s Brnem, protože samozřejmě čekáme, jestli se povede zopakovat podobný výkon jako proti Spartě, nebo jestli se stane něco, co se stalo s Teplicem, třeba v tom druhém poločase. Tak před zápasem se Spartou bylo jasný, že v té kabině bylo napětí, kluci se na tom moc těšili, kromě toho, že to byla Sparta, tak to bylo první domácí utkání, tak myslím si, že v tom to bylo trošku specifický, ale já tu koncentraci v té kabině cítím stále, jako, takže myslím si, že v tom směru jako, je to úplně v pořádku zatím. Já jsem se směrem do pozitivna, jestli si ten tým vidí tady věří ještě víc, jestli máte pocit, že ta servíruje na to, o čem jsem mluvil vlastně, že to je krom toho bodu a toho zážitku, ten vkladu budou na to servírovat, jestli to už je věc. Tak ta dobrá nála tam asi je, to je jasný, ale jestli to zvládneme přetavit v nějaký standard, který by se mohl jmenovat, ano, takhle budeme hrát každý další utkání, tak to samozřejmě ukáže až čas. Je to pro nás téma, je to pro nás výzva a je to samozřejmě pro nás i závazek. Ten jsem výkon zopakovat a udělat z něj výkonnost a ukážu to až příští další zápasy. Nemusíme z něj nalhávat, jak jsem to říkal na pozápasové tiskové konferenci, je to prostě velký téma a my si to uvědomujeme všichni a budeme chtít na to navázat. To rozhodně. Nemusel jste třeba vidět nebo uvažovat o tom, že byste krotil nějaké zase naopak přehnané sebevědomí po tom zápase, že by najednou už ten tým tak nějak v té kabině vyrostl a přerostl tady tuhletu mez, protože zase na jednu stranu jako remíza ze Spartou je cena, ale je to pořád jenom remíza, není to vítězství. Já jsem říkal po zápase, že pro mě na tom byl nejcennější ten výkon a ten způsob, jakým jsme se prostě tady v té hře prezentovali a to pro mě byla alfa omega. A když budeme přehrávat takové výkony, tak samozřejmě k tomu budou se vázat ty výsledky. Ten výsledek byl zase, myslím, dost sympatický a všichni to tady ocenili. A proto já jsem nehovořil zatím tady vůbec o žádný výsledku, ale mluvil jsem o výkonu a to je ta výzva. Není výzva zopakovat jedna jedna prvně, ale výzva je a to je co je důležitý zopakovat ten výkon a na to my se soustředíme, to se snažíme nějakým způsobem s klukama v kabině komunikovat, aby nezůstalo jedný vaštovky, ale aby jsme zkrátka tu naši výkonnost posunovali tím vlastně směrem. Samozřejmě, že jste ten zápas hodnotil hned po konci toho sobotního dolu. Je něco s odstupem času, na co jste přišel, že jste třeba viděl nějakou mezeru, nebo naopak, ještě jste tam našel něco ještě pozitivnějšího? Tam byla spousta pozitivních věcí, které nějak tak máte třeba sobě pocitové po tom zápase a spíš jsem si jenom pověřil, že, jako, že ten můj s toho utkání byl nějak neřekněme příliš zkreslený. Samozřejmě, když jsem se ten zápas nějakým způsobem prohlídnul ještě jednou potom, tak je důležitý si zase mět říct, že potom ve dorácím gólu jsme polevili v té aktivitě, což je prostě takový moment, který je třeba taky vypíchnout a je to něco, co by se nám nemělo stávat nikdy. Jo, naopak prostě místo toho, aby jsme v tom výkonu pokračovali, tak jsme podvědomě šli do té pasivity a to
to si nemyslím, že je něco, o co zrovna úplně stojíme, takže my to na to jsme si pojmenovali a to jsou ty klíčové, ty stěžené momenty, které si z toho mají vypíchnout, takže uměli jsme si pojmenovat i ty dobré, ty špatné věci. Není to takové trošku mrzuté, protože to je docela téma, ten se často objevuje. Po vyrovnávacím kole přijde jakési sebeuspokojení ještě se silným soupeřem a místo aby člověka to ještě víc nabudilo, lidi začnou reagovat. Každého fotbalistu to samozřejmě nakopne ještě víc. Já si nemyslím, že šlo o sebeuspokojení, já si myslím, že spíš šlo o to, že jsme vyrovnali a spíš podvědomě jsme začali bránit výsledek, než že jsme se sebe uspokojili a říkali si, že už to jako dojde samo, jo. Tak to si myslím, že právě je to důležité si to pojmenovat tak, jak to bylo a tohle to bylo to téma, že nebyl důvod se začít strachovat výsledek, ale bylo podstatné pokračovat pořád ve stejném způsobu, jak jsme do té doby hráli a ten problém nebyl v technické dovednosti nebo v taktické dovednosti nebo v kondici, ale ten důvod prostě byl v hlavě, byl to v té psychice a já to osobně vidím tak, že to nešlo, tady nešlo o sebe uspokojení, ale spíš o to, že jsme podvědomě si uvědomili, že jsme vyrovnali proti Spartě a místo toho, abychom se pokusili to ještě zintenzivnit a vyšroubovat, tak jsme naopak jako začali hrát příliš na jistotu a to se nám mohlo vymstnit. Ten zápas byl fyzicky náročný, jak stavuje mužstvo? V dobrém, myslím, že to je tady Martina, já myslím, že v dobrém. Jasně, že byl fyzicky náročný pro Spartu i pro nás a kluci po zápase určitě samozřejmě unavení byli, ale myslím, že teďka už to asi v pořádku. Teď mám navazat, jste po zápase Teplicích mluvil o špatném vstupu do toho utkání, už to tím zápasem se tady tady otázky typu. Jak zamezit tomu, aby se to neopakovalo? U Sparty to nehrozilo, že tam ta motivace byla samozřejmě, ale teď úplně ten pokles té motivace diváků bude pochybně mnohem méně zase, že tam bude nějaký soupeř atraktivní, čili jak si se snažíte zamezit tomu, aby se to nestalo znovu, protože to, co se vidí? Ale důležitě si umět říct, jako jedna věc je ten vnější projev a druhá věc je proč. Já rozhodně říkám, že kluci ten zápas v Teplicích neodflákli, naopak, oni tam prostě opravdu se snažili, hráli, bojovali, ale to nastavení prostě bylo jedna věc, jestli chcete, a druhá věc, jakým způsobem bylo ten pocit toho, že bychom moc chtěli, ten tam byl, ale to řekněme do určitý míry to zakřiknutí nebo nízká míra odvahy, a to nemá nic společného, že by nechtěli. Jo, tak tam prostě byla zjevná, ty Teplice to dokázali využít a tu první půli nás díky tady tomu překonali, řekl bych, významně. A my jsme to zlepšili až druhý půl, ale samozřejmě teďka se podařilo na ten výkon z těch Teplic navázat v zápase se Spartou. A to je na tom to cený. Tady není vůbec jakoby pochyb o tom, že kluci první zápas v Teplicích brali tak, že v něm chtějí uspět. Jo, tam jakoby nešli s tím, že tak nějak to dopadne a necháme se překvapit, ale myslím si, že ta míra obav o to, aby jsme stoupili dobře a jak to se začne vyvíjet, tak ta nás trošku pohltila a proto jsme v tom zápase chybovali a nebyli tak důslední, protože nějakým způsobem se dá říct, že nám ten stav potom svázal nohy, ale nebylo to o tom, že by ty kluci nechtěli hrát, že by nechtěli uspět, že by nechtěli vyhrát, ale z té okolnosti si myslím, že malinko pohltili. V té druhé půli jsme to si myslím docela zvedli a bylo to fajn a navázali jsme na to s Spartou, což je taky prima. Na druhou stranu je prostě důležitý si říct, že včera je včera, dnes je dnes a není vůbec důležitý už teďka, jak jsme hráli se Spartou, ale bude důležitý, jak bude na pátek v Brně. Pokud tam chceme být úspěšní, tak musíme umět zopakovat to, co jsme tady předváděli teďka tenhle víkend. Jo, to si myslím, že ta cesta. Pokud samozřejmě by nás měli pohltit zase nějaké obavy a hrajeme venku a něco všechno, tak to by bylo špatně. Musíme si všichni uvědomit, jakým způsobem jsme dokázali v tom zápase předvést dobrý výkon, co zatím stálo a na tom jsme to vystavit. Zdravotně je všichni pořádku? Jo, vlastně je to pořádku všechno. Tak se na to vlastně navážu. Vy jste musel udělat tu změnu, nebo na tady, myslím, že jo, tak jste dal Marka Šichora. Zahrál dobře, čili jak vám tohleto to jsou dobrý starosti. Zapotalo hlavu směrem k tomu dalšímu. Nemotáme to hlavu, to jsou dobrý starosti. Horší by bylo. Ale jsme rozhodli, musíme se rozhodnout. Jo, to je jasný, když se nějak rozhodneme, ale respektive
Petrem Sáncem a s Vítou Barankem to probereme, ale já myslím, že to jsou dobrý starosti. Když ty kluci hrajou dobře, tak to je prostě fajn. Horší by bylo, kdyby jsme si říkali, že ten hraje špatně a ten hraje ještě hůř a jak to uděláme. Takže tom to není zase tak jako nepříjemný uvažování. A máte už jasno, zažívat, protože se to bude dobré? Nějak jasno docela mám, no. Takže jedno personální téma vidím, že neřeknete, aspoň nějakým způsobem to můžete ohlasovat. Po poločase se střídal Rupčiče, který měl na příchylku nebo pasáž i v Teplicích. Jaká je ta vaše důvěra vůči němu a jaká je jeho? Pořád stejná, bojíte se, tohle je strašně malý mužstvo a já myslím, že byla obrovská chyba, kdyby jsme stínali, ale po tom, co prostě tomu klukovi něco nevíde v tom zápase. A ok, tak prostě není to o ničem jiném, že jsme v tom zápase chtěli být úspěšní a proto jsme v tom utkání tu změnu udělali, ale to neznamená, že bych tomu hráči nevěřil nebo že bych s ním začal zacházet jak s někým, kdo prostě už do té základní sestavy nepatří, nebo s kým nepočítáme. To je absolutně normální, takovýhle výpadek bude mít i starší nebo zkušenější hráč, vzrálejší a myslím si, že to není vůbec žádný problém, jsme pro mě. Jo, zkrátka důležitý je ty kluky naopak podpořit v té práci a když se něco podobného stane, tak myslím, že já nemám problém to spíš stáhnout na sebe, než abych ty hráče tím trýznil. Chtěl bych, aby ty hráči byli sebevědomí a než je třeba nechat se v tom patlat v tom zápase, tak je lepší mluvit, ale to můžu mít úplně stejnou a musím pracovat tak, jako jsem s ním pracoval do pozornosti, co se snažím dělat s každým naším hráčem, který tady v tom kádru. Jak to vzal to stříhání po polčase? To vzal už do potupa před vlastním publikem? Já si nemyslím, že to je potupa. Je tady 20 lidí, je tady 10 hráčů v kádru plus 3 brankáři, nastoupit jich v základu může jenom 10 a to se prostě může stát, není to žádná potupa. Tak každý bychom měli být, jakoby, řekněme tak nad věcí, aby jsme si řekli, OK, mě se fakt dneska nedařilo a šlápnu do toho a budu zase v pořádku a pracuje v týdnu zase úplně normálně, nemyslím si, že to na něm nechal nějaké extra, aby nakonec až čas ukáže, jestli ano nebo ne, ale já rozhodně kvůli tomu, že se mi jeho výkon nelíbil, tak ho nějak nezatracuju, jestli si vzpomínáte, tak jsem vystřelil poločase Holciho v Teplicích a zase hrál celý zápas a hrál dobře, takže já bych tam prostě vůbec nic nehledal. To se může stát a k tomu fotbalu patří a rozhodně bych z toho nechtěl dělat žádný, nebo ne, nechtěl, já z toho ani nebudu dělat žádný umlání závěry. Nehledám. Jeden z těch pozitivních překvapení vůbec toho začátku jara je Martin Holtín. To říkáte, překvapuje vás, jakým způsobem se zvládl ten zápas se Spartou dokonce, on byl ty, na začátku té vole, tak se právě to skončila vole, že tím, že tam obral Matějovský, tam měl tam jistý momentu. Co to říkáte? Já vím, že no, já jsem to byl, kdyby nehrál, ale ty jsi byl a co je to? Já jsem s Martinem spokojený, já myslím, že Martin sám může potvrdit, že naprosto většinu věcí s klukama komunikuju otevřeně a kdybych nebyl přesvědčen o tom, že může hrát sestavy a že může tomu týmu pomoct, prostě v té sestavě nebyl. Takže já jsem jenom moc rád za to, že Martin ustál ten tlak a že předvádí to, co předvádí z tréninku a navázal na ten dobrý výkon z Teplic, protože mi se v Teplicích ten výkon pozdával docela, asi řekl bych, nejvíc z toho týmu, tak to je pro mě fajn a je to prima pro Martina, ale to bylo včera. A jestli to má mít prostě nějakou kvalitu, tak to prostě musí šlapat i teďka Brně. Jo, a o tom to je, o té stabilitě a ne, že prostě půjdeme jenom nahoru, jednou dolů. Ale umím si představit, že každý zápas prostě nemusí být tak skvělý, ale mě to nepřekvapuje. Martin se prostě v té přípravě prezentoval prostě dobrým přístupem a dobrou hrou. Naopak pro mě bylo překvapení, že v podstatě z pozice hráče, který víceméně doplňoval kádr, protože byli zranění a tak dále, tak mi tam od prvního tréninku předváděl zajímavé věci, kvůli kterým jsem prostě hned seděl s vedením, že si myslím, že Martin by měl zůstat v kádru. Dostal od nás takový challenge, který si myslím, že uchopil. Já jsem za to jenom rád, jak za tým, tak za Martina, protože si myslím, že to docela funguje. A jak Martin týmu, tak tým Martinovi může být hodně prospěšný.
Děkuji. Tak tam si můžu možná si mluvit. Na vás, Martine, jak pohnutíte ty vaše působení? Jsou to zbyly dva zápasy, ale byly dva docela těžké zápasy. Pro vás skok velký nahoru. Čekal jste, že to dáš takhle? Tak já vlastně, až jsem byl na tom hostování v Lučině, tak pro mě bylo důležité, abych hrál. A tam jsem hrával pravidelně a tím jsem získal sebevědomí v těch zápasech. A přeneslo se to tady do Baníku a jsem jako rád, že se mi v těch zápasech daří a cítím se na tom hřišti dobře. Můžete vyřídit vaše skutečně nemluvenost po zápase se Spartou, vaše prožitky z toho zápasu, jak jste si to užil a co třeba nejvíc? Já si užívám pokaždé takové velké zápasy, už jsem se Spartou hrál i v Lani a myslím, a největší zážitek z toho zápasu bylo asi, jak jsme dali ten gól, jak jsem připravil to maťovského balón a pak to dobře vyřešil Vojta s Kukem, že tam našli to baribonu a zapadlo gól. Ale důležité bylo, že jsme konečně našli dávat balony do té šestnáctky a to jsme si vytvářeli ty šance. No. Jak pro vás je důležitá spolupráce s tím Janem Balešem? Já jsem se nepoukl, tuším, že pětkrát jsem mu přihrával úspěšně, on si pro ty volny chodí. Jaká je to pomoc, protože vlastně on nečeká na hrotu, ale stavuje se a zaprosí to pomoc? Je to velká pomoc a hlavně velká zkušenost. Barry si dokáže, když mu dáte ten balon, tak Barry dokáže prostě ten balon udržet a to je pro ten tým strašná pomoc, že útočník, který si umí ten balon podržet a udržet míč. Ještě na vás mluvil jsem hodně o tom, jaký vliv měl Milan na výkon zase celého týmu, že v podstatě si nikdo nedovolí, když ho vidíte na to, že někdo si nedovolí pustit cokoliv. To si myslíme, my to tak vidíme, ale vy to můžete posoudit. Je to tak, že prostě opravdu ta přítomnost na hřiště je tak? Tak určitě on na tom hřiště dokáže každého vyburcovat, nahecovat a i před tím zápasem a do toho zápasu si myslím, že každý šel, že nic nevypustí a v žádném zápase určitě nikdo nechce nic vypustit. Tedy kam vyburcovat a taky servat, že když jsme tam Karlose. Tak určitě Bayern má respekt k týmu a musíme to respektovat, co nám řekne, protože je velký zkušený hráč a my to bereme všechno, co nám řekne. Když jste vlastně už odehrál nějakých 15 zápasů, byť některé jako střílející hráč, a najednou jste musel jít na hostování, co jste si v tu chvíli říkal? Nebo co jste toho půl roku, co jste strávil určitě, jak jste to vstřebával? Tak vlastně pro mě bylo důležité hrát a tady bych nenastupoval pravidelně do těch zápasů a když jsem šel na to hostování, tak jsem si řekl, že všechno zle je něčemu dobré a určitě se mi dařilo, jak herně, tak a jak jsem se párkrát trefil, tak myslím, že na tom sebevědomí se to aj podepsalo a ta herní zkušenost taky. A přece nebyl tam chvilku okamžik, protože vy jste úplně z počátku stabilně nehrál. Nebyl tam takový okamžik, kdy jste to musel nějak střebat, že najednou prostě jste ve skromném klubu, nevím, jestli se tam ještě pořád předlíkáte v těch šestých buňkách za tou brankou. Tak určitě to byl rozdíl mezi Lučinem a Baníkem, ale já jsem si tam zvykl, byla tam mají dobrá parta, tak já jsem si tam zvykl rychle v tom Lučině. No konečně si asi musel zvyknout, dal jste 5 gólů a někdy na konci mám pocit, že trenér Válkovič řekl, že až se vrátíte do Baníku, že se prosadíte do základní sestavy. Zaznamenal jste to a měl jste už třeba příležitost mu zavolat a třeba mu zpětně poděkovat za takovou důvěru, kterou do vás vložil? Tak už jsem si s panem Válkovičem volal a jako poděkoval jsem mu, že mi to jako takhle věřil a říkal mi to jako od začátku, že ať se prosadím, ať makám a já jsem to takhle vzal a jsem rád, že tady hrám. V lednu, když jste nějak těsně po začátku přípravy si něco komentoval, tak jste řekl, že tady chcete všechno přesvědčit o tom, že sem patříte. Věřil jste už v té chvíli, i po těch slovech, která tady zazněla, že od prvního zápasu budete v základní sestavě? Tak to se podepsalo na té přípravě. Přípravě se mi dařilo, ale furt jsem měl takové tušení, že hrát nebudu v základní sestavě. Ale jsem rád, že mi trénoval vlastně důvěru a že hrál. Tak to je dobrý mystifikátor, když jste měl takové tušení, že hrát nebudete a najednou jste hrál v prvním zápasu.
Nebo jak, kdy to tak vyplnulo, jako, že jste si uvědomil, ano, já hrát budu člen základní sestavy a... Tak vyplnulo to vlastně, jak jsem nastoupil do té generálky od začátku, která se mi, myslím, vyvedla. A pak už jsem asi tušil, že v těch Teplicích nastoupil a od té doby jsem se začal připravovat na ten zápas na Teplice. Jako na každý zápas samozřejmě. Bavíme se tady o Spartě, o velkém zápase, o relativně úspěšném zápase, ale přesto máte za sebou dva zápasy ligové a po nějaké šumře přípravných zápasů najednou prostě jedna porážka, jedna remíza. Co to s váma dělá? Tak je to v těch Teplicích, myslím, že jsme aspoň mohli ten bod urvat, ale proti té Spartě ta remíza, já myslím, že to je cenný bod a teď už se připravujeme na to Brno, kde budeme chtít zvítězit a bodovat. Takže když bude Martin Žlutin hrát v základní sestavě, tak se Spartou se bude hrát 1-1. To jsem neřekl, určitě jsme chtěli proti té Spartě vyhrát, že jsme nechtěli tady s nima jenom remizovat. Myslím, že každý chtěl proti té Spartě vyhrát a že to je pro každého velký zápas proti Spartě a každý chce porazit. Jdete do Brna, které doma dost klopítá, když jsem se dneska díval na nějakou tabulku domácích zápasů, oni opravdu toho víc doma prohráli, když vyhráli. Jedete tam s tou vírou, že můžete být i další v řadě, kteří Brno berete o body, což samozřejmě asi tady v Ostravě se očekává, že není vzhledem k té relativě, které rivalitě Ostravě a Brna. Tak určitě tam do Brna jdeme vyhrát, ale v tom Brně to jsou vždycky těžké zápasy proti tomu Brnu. My určitě tam budeme vyhrát, aby jsme jim ty body zebrali a doufám, že to tak bude. Tam je celá řada vašich hostelníků, že? Prvně v současné době. Znáte se s některýma z nějakých? Já Brna se neznám vůbec s nikým. Takže tam není žádná předzápasová nějaká z vaší strany. Já si radši vrátím k tomu momentu, když jste obral toho Marka Matějovského. Přece jenom je to něco, co jakoby zůstane vás jako vzpomínka, jak je to prostě reprezentant a hráči, který vytáhl tu ofenzivu Sparty asi nejvíc v zápasu s Baníkem. Asi bych to takhle... Jo, takovou dohodu třeba, no, hráči vám to někdy, že vás nechci nakopt za to. Ne, pravda. Tak my jsme se připravovali, že ten Matějovský vlastně ani s Váchou, že oni tvoří tu hru Sparty a řekli jsme si, že nebudeme nechat hrát hlavně toho Matějovského. A když jsem mu zebral ten balón a z toho pak padl ten gol, tak to je úžasný pocit. Prostě to takový nepopsatelný pocit. Prožil jste se na videu už? No, jsem se na to díval a byl jsem jako rád, no, že jsem ten balón ubral. Jste se s ním musel potkat, musel řešit častěji. Pokud jste tam nejmenal, že jsou boje s ním, kolik jich bylo, ale musel být víc, čo? Jak by s ním ta úspěšnost? Tak já jsem se s Matějovským potkal na hřišti nějakém souboji asi dvakrát, jinak spíš ten, co měl bránit toho Kadlece, že si zbíhal do toho prostoru, kde jsem byl já a potkával jsem se spíš víc s tím Kadlecem. Ten ale dvakrát utekl na začátku? No to už jsme si říkali a už jsme si to i šatně řekli, že musím být jako víc pozorný a to byla asi moje chyba, tam je zaběhl a naštěstí, že z toho nebyl gol. Tak jste se poděkoval, až mě nekouřil. No, naštěstí, že má ty dvě nohy, no, že to takhle zabránil. Jak se vlastně děkuje z toho prvního zápase, kde uhasí to, co třeba byste nějakou, jak jste říkal, nějakou centrovaností zapříčinil? Tak podal jsem mu ruku a řekl jsem mu, že mu koupím čokoládu. Ale už je kouřil na nějakou čokoládu vlastně. Ale dlouho. Jsi nějakou delší, jo? Já si nejsem spokojený, jak jsi přetal. Nejen problém, který se vyskytl pravděpodobně ještě před začátkem toho zápasu. A viděl jsem teda taky na vlastní oči a četl jsem stížnosti fanoušku, že se nedal dostat výzkum před zápasem na Bazalek. Já jsem sám šel kolem Pančokov, já jsem hodně naštvaných fans, kteří odcházeli k tým, kteří se nedají koupit disky. Co se stalo za problém? Tak ten problém lze rozdělit do dvou částí. První je ta, že nám ráno klekl v sobotu systém, ne nám, ale firmy, která se nám stará o ty hotový systém,
tak prostě spadl server, byly tam problémy. My jsme původně chtěli prodávat především kvůli bezpečnosti prodávat do 13. hodiny. Díky tomu, že se ty lístky prodávat nemohly nějakou chvíli dopoledne, tak jsme to rychle prodloužili do 3, což jsme vyhlásili v našich sítích a dali jsme to do médií, aby se to lidé co nejvíc dozvěděli. My jsme se dohodli na vedení klubu, že v rámci takových rizikových zápasů, jako je utkání s Spartou a naši bude předpokládat utkání s Plzní, co se týče diváků, prostě stupenky přímo na stadionu prodávat nebudeme. Je to především z toho bezpečnostního hlediska. To znamená, nabídli jsme prodej v informačních centrech, kterých je celkem 7 ve městě a okolí, a plus na dalších 3 místech. Je pravda, že fanoušci, kteří třeba přišli trošku později na portrén místech, tak se mohli dostat když na fotbal, protože se tam pořily fronty. Pokud vím, tak se na tom intenzivně pracuje, aby se to u těchto utkání, kdy fakt se očekává větší účast diváků, nestávalo, aby ten komfort pro diváky byl lepší. Ale jak říkám, když se o tom bavíme s bezpečnostním manažerem panem Kondrlou, bazaly jsou zastaralý stadion, který když propojíte s nutností prodávat na vstupenky na jméno, na občanku takzvaně, tak se prostě hrozí obrovské fronty, obrovské zácpy a bezpečnostní problémy. Proto se takhle prodávaly vstupenky. Tak to, že přišli do hodiny před začátkem zápasu, nebyly tady máni místy, to ty fanoušci měli vědět, nemohli vědět, nebo? To jsme psali, původně měl být fanshop uzavřen ve 13 hodin, stejně jako ostatní místa, pak jsme vyhlásili, že prodáváme všude až do 3, ale netýká se to fanshopu. Ten je zavřený 2 hodiny před utkáním. Tam jsou technické věci, kdy ten čampanč se udělá u závěrku nějakou eventu a podobné věci a tam prostě prodáváme a zavřený. A pokladný, jak jsem říkal, bezpečnostního důvodu tam lístky na tyto rizikové zápasy prodávat nebudeme. Čeká nás to 100% ještě z Plzní a o další utkání zatím nevím. Asi trošku možná mimo, ale mluví se pořád o bezpečnostní opatření. Jak je možné, že i přes ten fakt, že to rizikový zápas je v sektoru hostí prostě velká spousta pyrotechniky? Kdo za to nese tu hlavní zodpovědnost a jak se prostě s tím pracuje? Mm-hmm. To prostě není absolutně jasná. Já nevím, jestli tam byla nějaká velká spousta zrovna teďka na Spartu, nějakou jsem tam viděl, velkou spoustu si představuju jinak, ale to není omluva. To jsou zase dva faktory. Jeden ten, že ano, každý prochází bezpečnostní prohlídkou, nicméně pokud by ten člověk měl být zkontrolován takovým důkladným způsobem, jako třeba na letišti někde, tak se na to utkání vůbec nedostane. To znamená, jedná se o rychlou pohmatovou kontrolu. My víme, že někteří diváci prostě pro naši části té pyrotechniky, která se hodně zaslouží nějakým způsobem, anebo jednotlivou pyrotechniku na intimních místech a tam opravdu nejsou pořadatelé schopni to ani nemůžou vlastně udělat. Že? Druhým tím problémem je zase konstrukce stadionu, který není jako moderní stánky opláštěn betonovým nějakým skeletem, ale který je tvořen plotem, přes který se dá pyrotechnika a další věci přehodit, prostrčit, jak před utkáním, třeba den před tím, nebo potom v průběhu toho utkání. Jakkoliv jsou policejní hlídky, tak nedá za to úplně zabezpečit. Ne, protože já na bazály chodím, dlouhou dobu jsem chodil jako fanda. Teď chodím pár roků jako třeba novinář. A prostě ty kontroly třeba mě jako obyčejného diváka, který chodí na S2, tak byly dle mého soudu, vzhledem k tomu, jak jsem se choval, nebo jak jsem se prezentoval, až cena, jo. A teď najednou prostě zjistím, že i přes přísný zákaz používání pyrotechniky, tak prostě se to pořád děje a pořád toho neubývám. Takže se zabývám to, jak to je. Že ten sektor je víceméně uzavřený pro ty hosty, nevím, no. Přijde mi to pořád takové to s proměnutím jako plácání té slávy práce. Já vím, že když jdete na Spartu, tak si vás taky prošacujou a pak tam vidíte prostě taky hodně v tom kotli. Jestli prostě neexistují nějaké mechanismy, prostě objeví se pyrotechnika a vyklidíme sektor. Prostě ať nám nadává, kdo nám nadává, že nám to prostě jednou vyklidíme sektor, prostě když se krácí les, lítají třísky. Já nejsem bezpečnostní manažer, ale tady nicméně zase z těch našich porad společných vím, že je vozovka lepší nechat 2-3-4 světlice vyhořet, než udělat obrovský zásah a rozbít ty lidi, rvát se s nima a zase mít nějakou další bezpečnostní akci. Někdy je to menší zlo, opravdu lepší řešení.
Jo, ale říkám, byl jsem nemocný, nebyl jsem na tom fotbale, dělal jsem se v televize na jedno, prostě jako půlka ještě nemá vidět. A to teď lidi dají 250 korun třeba za lístek, když mají nějakou kartu fanouška a mají zážitek jako na několik minut mluví z toho fotbalu. Je to nešvat, to máte pravdu, takže to není. Vážení přátelé, pokud nemáte už další otázky na naše hosty, já jim děkuji, že přišli, díky, Petře Franko, díky, Martine Foltine.